get some tequila. Tam to není na ty, jo, super, díky, hele, vzpomněla jsem si na to, když jsme poprvé, ty, jo, když jsem mi poprvé ukázala poklad, jako jo, přímo si to pamatuju, hele, Verčo, jako, úplně, to si nikdy nezapomenu. Ale ne, mě Verča ukazovala, kde je ten, kde je ten poklad a já prostě úplně dementně, ale víš co, úplně jsem vůbec nevěděla, o co jde a teď ty kraviny a já úplně, to je krása, teď předtím budu vypadat jak totální debil. Ehem, to jsem neřekla. Pardon, takhle, jak mám botu dvět, au. Cože, mě to úplně vystřeluje, moment, ne, Volkre, nechci, neumři, no, pane Bože. Taky na lávky. Víš, jak se zůstali, jo? Ty kráso, hele, to je. No, to nikde není. Já se z toho zvencnu normálně, tady to nikde není. Prostě to není možný, to je viditelný poklad normálně. Kde je ten poklad? Jo, to bude nějaká soutěž, ne? Mám ten poklad, vyhrála jsem! Mám ten poklad, vyhrála jsem! Na tajném místě. Jsem vidět. Aktivovala jsi vůbec ten quest? Quest? Cože? Quest? Ty jsi neaktivovala quest? Jaký? Okay. Ty krásno, to jsem ale udělala taky přesně, Verče, pamatuješ si to, Verčo? Já říkám, kde je ten poklad, kde je ten poklad? A teď ona, tak tady hledej, a já, co mám jako hledat, jako, a ona aktivovala si ten quest, a já, jaký quest? A já ti ještě říkám, aktivuj si ten quest, aktivuj, a ty, jo, mám, poje. A jak, a kde je vůbec ten quest? Běž do Silverglade. Ježiši, mada. To se dá určitě. To je nezapomenutelný, ty vole, ten náš poklad první, co jsem měl. Mám ten poklad, vyhrál jsem!